Čauky mňouky na zdar lidi, vítám vás u online aplikace Akinator. Sice jsem původně měla natáčet Tomb Raider Underworld a i tuto nápadu jsem přišla tak, že jsem si ráno prostě zapla mobil a nějak tak jsem koukla na ruku krále a říkám si Akinator, jakože to prostě uhádne osobnost, co si myslíme, ona nám to dá pár otázek a postupně se pak dojde k tomu, jakou celebritu si prostě myslíme, může to být herec, zpěvák, prostě vymyšlená postava z nějakého kresleného seriálu nebo z Marvelu a takhle prostě, třeba je no, Růžový panter nebo Willy Wonka, takhle zkrátka. Ale dá se to třeba zároveň obalamutit, já prostě začnu hrát a nebudu říkat, koho si myslím, řeknu to až na konci a pak podle toho řeknu, jestli mi to vyšlo nebo jestli to byl někdo jiný. No, bohužel musím za to, že mi 18, když sice... Ne, ono mě to totiž jinak dá, nepustí. Takže ne, youtuber to určitě nebude. Ty, já zapomněla, na komu myslím. Jo, dobrý, už vím, na komu myslím. Dobrý. Jo, starší bude taky určitě. Nepočkat, malý moment. Ne, to nic, ty odpovědi vědět nemusíte, je tam jenom ano, ne, nevím, pravděpodobně a pravděpodobně ne, takže vlastně by tam mohly být jenom ty tři. No starší je určitě, politik teda to teda fakt v žádném případě, to teda, i když by jako podle toho si oblíkání na to tak vypadal, ale není zkrátka. No z České republiky taky ne. No ženská to taky není, ježiši mané, ty jo. Ty jsi nějaký blbej dneska, fakt že jako jo. Sporty, kde pa, zpěvák, no taky ne. A po smrti taky tuplé ne. No jasně, v té vzvě se ne to určitě, jo. Počkat. Teď bych se měl rozhodnout. Je pravě nebo ne? Protože když taky v něčem hraje, tak to zároveň můžeme si teď postavit nebo to herce. No tak jo, je pravě, jasně jo. No, tak už jsem řekla, že je to chlap, no. A že je to herec. No, tak teď už se to sám ukázal. Ale není mu víc než 50, to zase nehle, jak už je naštvaný. Ne, depa. Short taky ne, krátký taky není. Spektaklos. Sakra, co je to? Já nevím, co to je, no tak nevím, že nevím. Tačí jméno. Ne, to není Matias Fogl jako Tomb Raider, no to není. Ne, prilez nějaká nemocnice. Sozorgian. Prostě nějaký, z nějaký země, no to teda není. Ugly face, jestli mám ošklivý v obličeji, jak to jako mám já poznat? No asi ne. Co? Jak se úplně podívat, to bude to jak otazník. No ne, no ty to ani pak, že nemá. Jo, jestli má vlastně televizní show. No mohl by teoreticky, ale nevím zase fakt. Beatbox. A jo, beatbox, já jsem teďko blbá, nevím, co to je. No, to se dělá tou pusou, takže jasně, ne. Shaven head, voholenou hlavu, ne. No, je mu víc než 40, to sice, jako jo. Ale zase tak starý není, takže jako, si nemyslím, že je mu nějak 70, to zase ne. Ale kdepa. Žádný Igor Chmela to není, měl to být Neil Patrick Harris, co hraje Barney Svinsona z toho seriálu, jak jsem poznal vaši matku, takže jsem ho obalamutila. Tak to abych si zatoskala. Depa, taky když už jenom, taky se to dá pěkně obalamutit. Tak řeknu, že ne. A teď tam zase někoho jiného, nebudu se snažit tady někoho samého. A jo, a budu to střídat chlap, ženská, takže teďko je to ženská jednoduše. Sakra, ne, to jich bude víc. Dlouhý vlasy bohužel má, bohužel už jo. Teda jaký už. Ale jde pa nějaký metal, nemyslím si, že je to nějaký rockový metalista, to teda není. Ne. Jo, jasně, blondýta je. Červený oblek, no tak to vlastně těžko. Je to ženská, je. Porno herečka. No to není. Ne. Taky ne. Hnědý vlastně nemá. Jo, je to mluvě vážně, no tak to bychom museli být v hodně nějaký vzdálené budoucnosti, aby už byla mumie.
A ještě nejsme. Kristián. Kristián. Jako Kristiano Ronaldo myslíš? No není. No dítě už si se ptal, že nemá. Jaká Iva Pozerková, to měla být Jennifer Aniston. Bože, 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 co se tu fakt děje? Neobyl to dělí, tady je tu fakt nějaký podělan. Dobrej, dobře se mi s sebou hraje. Miluji hraní s tebou, já nevím, proč to miluješ. Moc ti to tady fakt, že jako nejde. Tak jo, tuto by si měl dát. Tak jakože jo, začneme takhle. A náhodou to chlap nebude, takže takhle to trošku krapet za tento zaděláme. Já vím, blonděta, on si myslí, že to má být Šupavolik Nikol, ale Šupavolik Nikol to nebude, takže ne. El Cupo, já vím. Nebo jo! Počkat, počkat, já vím, jak jo, brachu myslím, ale neřeknu zatím vůbec nic. To asi tamhle, ne, to tam nebude, sakrát, jsem si to krapet zamotala. No možná tam bude, já nevím, jestli tam bude, já totiž fakt nevím. Jo, je. Jo, má slavnýho bratra, jo, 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 jo. Jaká chodící smrt. Vždyť je to přes čas, ne, on se nejdřív zeptá, že je z České republiky, to je z Česka. A pak jsem dá nějakou chodící smrt, což teda není český, no tak jasně, že ne. Vždyť juch, jasně, jo, jestli dělal Five Nights at Freddy, no ne. Ne. Jestli má přítele. Co pa já vím? Já se taky ve všem nevyznám. Tak to jako ne, tak já nevím. Sarčně 21, no to jako jo. No vyšlo to. To se divím, že to je. Tak poprvé mi to vyšlo. Konečně mi to vyšlo. Já jsem si říkal, no tak to mi tam vleze se Grejrky krála, jméno tam nevyleze. No konečně, to ti to trvalo. Moc se nesně. Teď přijdu s něčím, co ty vě nebudeš. Možná bych měla zamyslet si, co bych tak mohla dát. Jo, už vím. Ne, ženská to není, já to střídám. No YouTube to určitě, to asi těžko, protože z jednoho důvodu, poněvadž je z nějaký doby, ve které je... No, ježiši, ty to je neprozradit, to to je. Ještě bych mohla říct, že je to... Neřeknu, nic neříkám, mlčím. No to rozhodně je můj víc než 35. No politik, no tomu taky. No jasně, že slavný, nebo je to můj pes. To jsem mi tak plácla, spíš kočka. Kočka mám teda jako radši, fakt. Ne, není to herec, doufám, že... Ne, taky žádný spod nic, Česka taky není. Mrtvej taky není nic. Vlastně něco zubou dočinění má. A v rokové kapele nic to. Balkán region, jako jestli není z Balkánu. No není teda. Sakra, teď já nevím. Tak don't know them, no. Jo, to taky nejspíš. Já nevím. No tak don't know, no. Taky ne, kytara to nic. Jo, jestli má chlupatý tělo pilery. No já jsem se mu na těho nedíval, a co pak jsou tam nějaký fotky, no nejsou, no tak jak pak to mám vědět zase, no. No to zase taky nevím, ale spíš ne. Já si píše symfonie, jo, není to Mozart, to jsi mimo rok, nějaký úplně jiným roce, než by si měl být. Jestli má dceru, co pa já vím zase. Ze Skocka? Ne. No si jo. Ne, ty furt nějakou kapelu tady. Tím lezeš a já nevím proč. Zabav jméno, přijde teda úplně normálně v pohodě. Tom Jones, ne! To měl být Nick Kershaw, tyjo, bože, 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 to je fakt hrůza. No, není to on. Jo, Tom Jones. Určitě to byl Tom Jones, určitě. No nebyl, teď jsem řekl, že to byl... Jasně, Nick Kershaw, no, to fakt jako hrůza teda. Hele, teď to musíš dát prostě. To nebylo by lepší, aby to nedává. No jo, nebo už je to pohraně, jak to pod nedává. Taky chci dát šanci tobě, nejenom sobě. Tolk. A jo, jestli jsem si mluvila. Jenom to těžko.
Ne, že by se mi zrovna chtělo, takže ne. No, Česka, to by taky bylo dobrý, ironicky. No, sice by nebylo ani divu, ale ne. Ty, já proč klikám ne. No, neznám celebritu, která by neměla mobil. iPhone určitě. Doufám, že to nebude nějaká blbá Nokia, fakt teda ne. A jo, jakože je charakter stejně jako ty. No to proč bych tam dal někomu, komu je stejně jako mě? Proč bych tam dal někomu, komu je 15? Nevím proč. Takže ne, zase ne. Jaký mechaniky, co? Ne. No sláva, konečně něco. Jaké X-Hunter. Aha, já myslím Alexandr, no tak to není ono. Aha jo, tak to není něco jako, já myslím, že je to něco s alkoholickou léčebnou, no tak to není. Ne, furt nic. Ptáš se moc hloupě, protože furt ne. No, teoreticky nevím. Jaký čaroděj, prosím tebe. Neměl bys se zeptat, jestli jsi chlap nebo ženská a neptal se na to už náhodou. Jaká Ronny Mara, měla to být Lindsay Lohan. A že by si se zeptal na to, jestli neměla problémy s drogem a se sexem a s alkoholem, to tě nejapadne, co? Dřevák jeden mizený, fakt normálně. Já se zvládím, já to normálně zkusím ještě jednou. Ale ne, to je nejubější nápad, proč to dávat dvakrát, to bychom tady taky mohli být do rána. Mně to totiž vyšlo až na popátý. Ne, zkoušel jsem Justina Timberlake a ten mi vyšel, hádejte na kolikátý, až na 12. normálně. Vážně, ten mobil je chytřejší, tam jsem to měla hned a tady mi furt z někdo úplně jiný. Takže jo, něco těžkýho, co by tak neuhádne. Jo, Avatara zkusím, ha. No jo, už vidím Avatar, jak dělají. Ježimara. Proč jsem to řekla, když jsem říkal, že to nebudu říkat? No tak to je pozdě, to zlepším. A co je tuto zase? Tenhle debilita mi tam leze furt normálně. Jak pak to mám vidět? No to asi ne, teď. Mohlo být tak 30, ne. No, zvíře, taková opice modrá na půl, ale vlastně spíš ne. Není to žádná série, je to jenom jeden film. No, někdy chodí po dvou, někdy chodí po čtyřech, takže jo. Ne, není pravej. Ze hry taky není. No malej, teprv není, když mají 3 metráky. No, vlastně rozhodně, kdo je taky tak slepej, ne? Jo, jasně, z filmu Tyrozo jsem zvědavá, co pan mi tam dá. No, asi už na to leze, asi už mu to dochází. Možná tam taky může dát čmoulu. Co? To už tomu zpěje, to už je vědět, jestli žijí v džungli, no tak to už je jasný. No, ty to říkám, to už tomu zpělo z toho džungli, jakmile. Ne, nechci nic říkat, ale nejvíc mi leze na nervy tohle, fakt že jako jo. Ježi, já už bych to zase mám řekla nahlas, co chci udělat. Takže jo, tyhle zase jo. Taky. Ne, teďko zase ne.
Vlastne slovná by snad měla být, ne? Spiačka to není, no, to fakt ne. Porno herečka, všecko je možný, ale ne? Jo, přesně o 4 roky, no a teď jsem, no, tak teď jsem řekl, že je 44, když jsem řekl, že je to o 4 roky o těch 40. Co? Sběratelka kostí? Ne, on si myslí, že je to nějaká, někdo z toho filmu, teda z té seriálu Sběratelka kostí nejspíš, no tak to není teda. No hasička určitě, no polizička taky určitě, velice pravděpodobný. Jo, jdeš na to dobře. No friends, přátelé, to tam dává vždycky, fakt. Já nevím, co to je. Ne, depa depa, blondětá, není, není. Jo, oni tam dávají otázky, jako bych snad měla znát osobně. Spíš že taková krapet, no. Na mol. No, někdy fakt byla na mol v jednom dílu. Ale zase v čem to si tvořit, musím říct až pak, takže asi spíš ne. No, jasně. Španělsky, no, budeme mluvit španělsky, no to teda ne. Co to má vědět? Nevím. Jestli má nějaký moznička. Černé nemá, okutrnatý tuplé ne. Moc díl, když si to jestli není víc než 40. Říká jsem ti, že je 44 a ty se ptáš, jestli není víc než 50? Není. No brejle, už ji vidím a jako by jen stačilo, že ty oči má velký dost sama o sobě, no. Ještě by to zvětšili. No to se divím, to se divím. A o jak seriálu, jak jsem poznal vaši matku, nepadlo ani slovo, fakt že ne. Prý, měl jsem dost práce s pendlováním mezi prací a v opilým dítě miminem Lily. No jo, teda, jasně. Ty on se zase teďko raduje, že to uhá. Tak jo, ale teď ti dám silný kalibr. To neuháneš. Ale silno, tak to je fakt divný. Kdyby to věděl, tak se na tu ženskou ani nebude ptát, protože to přeze střídám, ne? Jo. Je pravej, minu teda rozhodně je sakra než 40. Ty proč se ptá na tu Česku, asi proto, že jsem v Česku. Ona si ví, kde, odkud jsem, co? Blablabla. Co? Kamisamakis? Nebo Kamisamakis? To je nějaký japonský, nebo co? To bych nepředvedl asi ten kis, ne? Ne, to je nějaký kamišamskej polibek. Kamišamskej polibek, jako vážně. Tak, no ne, teda. No zvíře to není. Jestli znám moje jméno, no ne, teda. Ne. Sportovec to není. Šesti pytlík. To si myslí šestlík, jako že v nějakém seriálu nejspíš. Ne. Spektakl, co je to za divný slovo, já to vůbec pomalu nerozumím. Jo, je to herec. Ale je můj než 35. Ještě žije, není mrtvej. Mladej teda nezemřel. Teda aspoň prozatím ne. On si myslí, že to bude Avicii nebo Kurt Cobain nebo něco takhle. No, tak. Ani ne vlastně. Jo, má čem vlastně to, já vím, že to k tomu směřuje. Ale nesměřuje zrovní sestry, no to fakt ne teda. Populární film. A já nevím, kdo v čem hraje, ale jestli si někoho pamatuju, no tak... No vlastně nikoho, já si u každého pamatuju jenom jeden film, seriál, jinak nevím vlastně vůbec nic skoro. Aspoň, že vím ty věky, ty mám naštěstí nějak tak dobře zafixovat. Jediná věc, kterou si pořádně pamatuju. No asi jo, ne. Není to zvíře. No, černý vlasy. Dítě mu mín přece. Vojta Kotek, kdy to neměl být Čech, prosím vás. To měl být. Charlie Mac něco. Já už bohužel nevím co, protože jsem myslel, že se mi to povede. No, to je fakt dobrý, já si fakt nep... Charlie Mac Demont? Demont. Nevím.
No, prečo si na to už jedno? Proste to nemělo být tak koteka tečka. A už to vůbec nemělo být Čech. No to jsou tak případy tohle. Tak normálně, že by se jeden zbláznil. No ještě má do toho, jste mi tam ještě taky fakt dali dobře. Jo. Počkat, teďko jsme měli chlapa, nebo ženskou. Jo, teďko to byl chlap, jasně. Ne, chlap to není, to jste... Prej, jak ten charakter tvoje matka? No není, jestli to náhodou není tvoje matka, evidentně. Není, proč bych to dělala? Proč to Česko furt? To jsme tady populární, no jestli jo, tak možná asi ta Praha určitě. A nechceš do Prahy rovnou náhodou? Aspoň by si zjistil, kdo tady v Česku vůbec je. No, v Praze maximálně tak Karel Gott. Ne, ten je v Plzni. Nebo to motám? A radši mlčím, radši nic neříkám. No. No, vlastně ne. Počkat. Je to v Evropě ta země? No a je Itálie v Evropě nebo ne? Asi jo, ne. No teď já nevím, zase. Ne. Jestli má ty dva na noze, co pa to já vím zase, to jsou pak otázky. Nebo mohla by mít. Ne, víc než 40 není, jestliže je v Americe, no asi jo. Vlastně, že mluví anglicky. Taky, ne, proč jsem klikla na ty denníky, jo, to jsem podělala. To jsem si podělala sama, no tak to budu muset udělat sama, no není dobré v tom být neměla, já si to udělám k ní jakože jo, a jakože to udělám znova. Ty proč se raduješ, měl to být úplně celý jinak. No to je za to, že jsem si to podělala já, tak budu muset znova hod. Tu samou. Sexy videos, oh my gosh, no pojďeš koště teda. Ne. A proč se ptáš, že si, to je jako, já se mám znát s každým, nebo co? Ne. Ne, nic. Jo, z mojí rodiny, jako bylo by to dost hustý, by to moje ségra, ale není zkrátka, takže nic zase. Záhadný ostrov. A co to plácáš za koniny? Tvůj nepřítel? Taky ne, říkám, museli bychom se znát, aby to šlo. Takže ne zase. Jasně. Zvíře není, to by ještě nemohla mít ten telefon. No učitelka, no dobrý taky, no. Jo. Ne. Jaká zpěvačka zase. No jsi zase zahrála v klipu od Maroon 5. Wait, ale to ne, že by tam zpívala, takže vlastně ne. Že v Americe? No asi jo. Ne. No Avengers. On si myslí, že je to ta... No Black Widow asi možná. Mně zase vypadávají ty jména normálně. No já si pamatuju ksichty, ne jména. No, určitě. To sakra, já nevím, kolik je. Honem, mysli črotovat? Jo, sice možná ne pomoc, ale je... Jeden rok stačí. No to už je zase moc přes 50. No Izrael, ne. No blondětá taky ne. Jo, asi filmou to. Ne. Tebe ani neznám. To měla být Alex Daddario Special Jackson. No to jsou fakt hrůzy, že se z toho jeden zjeví. Fakt, že jako jo. Ne. Nevidí to všechno. Fakt vůbec ne, teď jsem ho... V obalem tě nejmín 10krát. Jo, teď se vyvzal něco, co 100% nedá. Takže jo. Ženská to není, z Česka teprv ne.
Prvej taky ne. Nosí boty to sice, jo? Super hrdina, ne. Kreslený taky ne, nebo jo? Bere se to tak počítačové, nebo ne? Asi ne. Není B ten charakter. Ne, jde pa nějaký seriál. Z knihy taky ne. No z filmu taky ne. A proč se to zase používá? To zase jo. Pojde, dobře jsi se trefil. Ale ne, není to boják. Jo, GTAčko, ne, úplně. Mimo, jestli nosí korunu, depa, to není Karel IV. Nebo co? Jo, se zombíma, ne. A sekre už tam leze. Z počítače charakter, no jasně. Ne, tomu vůbec nerozumím. Jestli někoho zabil. No jasně, ale pak to schytal taky. Sekirou dozad. A teď už možná, tak vám tak trošku dochází, kdo by to tak mohl být. No jasně. Ale jestli asi ten charakter ovládám jako v té hře. Ne, ten se tam jenom hejbe. Fallout series? Ne. Namco? Tak Emko. No to teda není detektiv, ani policajt. Jestli je z teleportu asi z nějakým minulosti nebo budoucnosti, no taky ne. Jestli žádná divokém západě. Teď jsem říká, že to neuhádne. Depa. To nemělo být u toho vací klíčů, mělo být rod z Tomb Raideru. Ty asi vážně fakt nevíš, že je rod, fakt to nevíš. Haha, to jsem přesně říkal, že to neuhádne. Přesně jsem to tušil. Jo, a jestli to nedáš teďko, úplně tu nejvíc jednoduchou věc, co může být. No, tak si fakt, ale fakt, že vážně by být. Já za to nemůžu, že měl Jirka krát takový štěstí, že mu to pak nežíš vyšlo, ale to by to fakt jaksi nejde. A co máš furt s těma sexy videama, já už to fakt taky nevím. Sakra, já zapomněl, jakou jsem myslela. Ty, já nemám fakt moc času, tak musím rychle myslet. Jo, už vím! Jo, že v Americe není blinděta, ne. No sakra, on už tam nejíždí. No, tak to už je jasný. Alebo ne. Té, on to tam ještě ne. Už si tam mohl mít, ty blbou, ne, teď si tam začneš dávat něco jiného. Ne. Co? No jasně, to by musel být taky tak blbý, aby to nedal, jasně, no. No tak se zase stíra, dosti nezblázi. Stejně. Je to asi tak 10:5. Nebo 12, nebo 13. No to já nevím už. Ne, není pravej. No jim bohužel má, když moc dobře teda nepoužívá, vždycky se vymlátí někde. Ne, holka to není. S Marou taky ne. Ne. No, moc ne ani. Těch vlasů nemá. Ne, SpongeBob to není. No, někdy je taky to oblečení nenosí. Vali se vzít jen tak nahej. Já vím, že už vám to určitě dochází, jako, ne? Jasně, asi nemá určitě taky. Má prokletý levý oko. Ne. Spíš mozek. No jasně, ze Simpsonů. Ne, Marš, to není. Teda jo, aha, jestli jsi vzal Marš, no jasně. No jasně, taky. Jak prostě úplně. Tady řekni mi, až bude odbočka. A tamhle, nevadí, tak si počkáme na další. A já už mám času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.